Vzdělání je extrémně důležitý, ale není vzdělání jako vzdělání. Třeba klasický školní systém, jak pláči, je zastaralý a připravuje tě na svět, co už dávno neexistuje. Když jsi byl v něčem dobrý, tak se musíš vzdělávat sám, protože ve škole tě to nenaučí. Jak by taky mohli, když tam jdou roky podle stejných osnov a věci, co jsou aktuální, se tam vůbec neučí. Stačí se podívat, kolik vysokoškoláků je na pracáku. Jestli chceš být úspěšný, tak nespolíhej jenom na školu, ta ti úspěch nezaručí.